Čau, já jsem Honza, Stu Fresh UX designer a chci se zeptat, kdo jste byl letos na WebExpu? Paráda. A je tu třeba někdo, kdo o WebExpu nikdy neslyšel? No i takový jsou. Jako fakt? Dobrý. Hele, jeden, takže ten slide se bude hodit. WebExpo. WebExpo je konference, která letos oslavila desátý výročí. Trvá většinou dva dny, nebo vždycky trvala dva dny. A během ní se zúčastní se jí asi 2000 účastníků a během těch dvou dnů vystoupí asi 70 řečníků. A tady jsou nějaký příklady designů z loňských let, nebo z minulých let. 2010, 11, tady ten pěkný 8-bitový. A tohle to jsou ukázky nějakého vizuálního stylu, ale to, co není moc vidět, je nějaká informační architektura, případně struktura dat nebo procesy, ty se za ty léta moc jako nezměnily. A když jsem začal, když jsem se zapojil do tohohle projektu, tak to bylo někdy v lednu letošního roku a začalo to takovou kouzelnou větou, jestli mám prostor. Vlastně trochu mě minula ta úvodní fáze výzkumu a workshopu u klienta. Je to škoda, myslím si, že UX designer by měl být v tom projektu úplně od začátku, aby si to mohl zažít s tím klientem sám, aby se případně mohl zeptat na věci, které fungují, nefungují, případně proč by nemohly fungovat. Takhle jsem akorát strávil nějaký čas tím, že jsem si to načítal, ale zvládl jsem to. A když děláte web pro konferenci, tak ty účastníci mají, nebo ty jejich potřeby by se daly takhle hezky vizualizovat, jsou pro ně důležitý. Témata, řečníci, jídlo a pití, taky aby tam byla dobrá Wi-Fi, aby tam byl dobrý zvuk. A ten web, ta malinká tečka uprostřed, tak to je něco, co jsme řešili my. A tady je tým, který začal pracovat na WebExpu v lednu. Je to asi 6 lidí, 7 fotí. Já tam samozřejmě chybím. Asi jsem někde na kafíčku nebo na cigárku. A snaží se nějakou mozkobouří a lepíkovou smrští najít nějaký obsahový koncept. A to, co vymysleli, tak jsou nějaký koncepty. Koncept X, protože WebExpo oslaví 10 let. Potom koncept hrdinů, blikající obrázek vpravo, kde jsme všichni takový hračičkové a geekové. A ještě koncept spojení, protože WebExpo není jenom o tématech a těch přednáškách, ale je to taky o tom, že tam poznáte starý známý. Přidávám. Na intenzitě. Jsem myslel, že mám dost. A WebExpo není jenom o tom, o těch přednáškách, ale je to taky o tom, že tam poznáte, potkáte starý známý, starý kamarády, poznáte nějaký nový známosti, navážete. A když jsme měli tyhle ty koncepty připravený, tak by bylo fajn si je vyzkoušet na komunitě. A měli jsme štěstí, že jsme měli očárky seznam influencerů nebo lidí z komunity, a takže výhoda, že jsme nemuseli nikoho nabírat, nemuseli jsme za to platit. A s nima jsme si vyzkoušeli, co říkají vlastně na ty koncepty. Udělali jsme to dotazníkovou formou. A to, co nám... Pardon. To, co nám z toho vypadlo, a nějaký závěry z výzkumu, mělo by to být jednoduchý, přehledný, design čistý, jednoduchý, odstranit podtituly a kreativní vatu. Není to o tom, o nějakém konceptu, který se tam snažíte na ten web protlačit, ale je to o těch tématech, o těch přednáškách. Žádný takový obrázky divný, žlutý, ale Michaela Loupa prostě zobrazit. Měli jsme nějaký pravidla pro headliny, typografii, která vypadá jako kód, jako když píšete v Sublime třeba. Pardon. Teď. Teď lepší? Super. Teď super. Paráda. No, ten projekt jako takový byl rozdělený do dvou fází. Ta první fáze byla připravit jednoduchý web, na kterém si účastníci koupí hlavně ty vstupenky. A to je nějaká struktura a navázaná mailová komunikace. Bylo to vlastně jenom homepage, objednávka vstupenek, všechny transakční maily a to bylo vlastně celý. A protože v Tufresh máme rádi inovace,
tak jsme zkusili zjednodušit ten objednávkový proces. A v té objednávce si naklikáte tam ty účastníky, zaplatíte kartou, přijde vám mail s potvrzením a účastníkům přijde mail, že už můžou jít na to WebExpo. A jenže z dat, nebo z loňských dat, nebo za všechny ty poslední roky, jsme zjistili, že 60% objednávek se platí převodem, takže jsme vrátili do hry platbu převodem. Ty objednávce si vyberete, jak chcete zaplatit, zaplatíte, přijde vám ještě, když vyberete převod, tak vám přijde o jeden mail navíc. Ale je to jinak takovýhle jednoduchý. A tohle to se nám nepovedlo. Z časových důvodů jsme vlastně přidělali tu objednávku do současného designu. Takže to funguje tak, že objednáte si vstupenky, přijde vám první mail o tom, že potvrzení objednávky, potom si vyberete, které věku chcete zaplatit, přijde vám další mail, a když nezaplatíte, tak vám přijde nejdřív e-mail s upozorněním a potom se ta objednávka zruší. I takové věci se občas stávají. A když jsme měli ten web hotový, tak by bylo fajn si ho třeba otestovat. A testovali jsme přímo na wireframech, aby jsme si ověřili nějakou funkčnost a to, jestli tam ty lidi najdou všechno, co je potřeba. A testovali jsme hlavně s lidmi, kteří řeší jako objednávky těch vstupenek. Velice častý scénář je, že vy akorát ve firmě řeknete, že chcete jít na WebExpo a potom nějaký office manažerka nebo někdo, kdo vám kupuje do firmy kafe, tak jde a ty lístky vám koupí. Nějaký drobnosti, které jsme zjistili z toho testování, tak jsme rovnou zapracovali do wireframe, do grafiky, předali jsme to dál do vývoje, takovej trošku waterfall. A do té druhé fáze, když už web byl spuštěný, všechno makalo, lístky se prodávaly, už jsme nepotřebovali tým, který hledá koncept, ani výzkumníky, tak jsme zbyli vlastně jenom dva, nebo já za UX kolega, který tady dneska není a sedí nám do té druhé řadě, a za UI. A začali jsme tím, že jsme si sepsali nějaké potřeby těch uživatelů, použili jsme na to Job Stories, ty vypadají tak, že si sepíšete nějaký kontext, motivaci uživatelů a co potřebuje vyřešit. A když jsme to měli sepsané, tak jsme to nechali ohodnotit lidi, kteří už na WebExpu byli, nebo se na něj teprve chystali, aby jsme si určili nějaké priority, třeba na co nezapomenout, nebo co je pro něj důležitý. Aby jsme to hlavně nedělali jenom na základě nějakých našich myšlenek a domněnek. A co jsme řešili? Tady je třeba profil, osobní údaje. A když tady tu stránku vyplníte, tak se vám ty údaje propíšou na visačku, takže ji potom máte hezky vyplněnou a každý ví, jak se jmenujete a kde pracujete. A taky se vám ty údaje uloží do NFC čipu, takže když si někdo naskenuje váš NFC čip z visačky, tak si uloží do telefonu váš kontakt. Super. A první varianta, kterou jsme zkoušeli, bylo zasadit ty informace do otevřeného formuláře. A ještě zasadit vlastně ty informace, které vyplňujete jako do textu. Takže by to vypadalo, jmenuji se Honza, pracuju v TooFresh na pozici uspávač hrdů. Něco takového. Když jsem udělal první iteraci, tak to jako moc nemakalo, lidi to moc nedávali a hledali pořád, jako jak se to uloží. A tak jsem zkusil jako druhou iteraci, kde jsem přidal nějaký view a edit stuff. To už bylo trochu lepší, ale pořád to nebylo úplně ono. A nakonec jsme skončili, že to uděláme úplně jednoduše, úplně obyčejně. V tom našem případě je to úplně obyčejný a jednoduchý, bohatě stačilo. Nevím, jestli je to vidět, ten první input má kolem sebe takový hezký gradient, ten jsme taky vynechali. A tady je takový hezký druhý příklad, stránka řečníků. Protože je fajn, když jdete na konferenci, jako kdo tam bude vystupovat, kdo bude mluvit a kde pracuje. A tady ta filtrace, ono to vlastně funguje jako checkbox. A tím, jak to škrtáte, tak si vybíráte, co chcete vidět. Ale na lidi to působilo vlastně tak, že jako, když to, si to vyberete, tak se to škrtne, takže to jako nechcete vidět. Takže takhle úplně taky ne. Já jsem udělal takovýhle krátký demo, abych si to otestoval, to zabralo jako chvilku. Tím, že jsem měl kancelář plnou jako cílovky, tak to bylo hodně jednoduchý otestovat. A skončili jsme zase u toho, že úplně to obyčejný a jednoduchý nám bohatě stačí.
Když jdete na WebExpo, tak je taky dobrý vědět, jaký tam bude program. Program z pohledu dat už je vlastně docela jednoduchý. Jinak jsme měli nějaké své domněnky, měli jsme údaje z loňských let. Měli jsme sepsané potřeby účastníků z Job Stories, takže vlastně vypíšete tam téma přednášky, kdo tam bude mluvit, že oni sami uživatelé z těch dotazníků z loňského roku třeba ne, jako pro ně je občas důležitý téma, občas je pro ně důležitý přednášející. Pak tam vypíšete čas a místo, kde to bude, protože je fajn, aby vám na tu přednášku přišli lidi. A obor, v jakém to bude, to je taky fajn vědět. Já, i když jsem jako designer, tak chodím spíš po těch přednáškách, které jsou z developmentu a biznesu, abych si taky trochu rozšířil obzory. A potom jazyk. I když jako na WebExpo je vlastně 80 nebo 90% přednášek v angličtině, tak jsou tam taky zahraniční účastníci, a oni když přijdou jako na českou přednášku, tak si z toho asi moc neodnesou. A když jsme hledali nějaké řešení, tak jsme chtěli nějak zvizualizovat třeba, jak dlouhá ta přednáška bude, aby to bylo hezky porovnatelné vedle sebe. Tady jsme zkoušeli nějaké varianty v nějakým mřížce, takovýhle hezký barevný boxíky, ale když to tam všechno vylejete vedle sebe najednou, tak to potom bude vypadat jako barevný cirkus. A třeba tady ještě tvůj páteční program WebExpa. Každou tu přednášku si můžete uložit do mýho programu. Ale tohle je taková velká klaugenáda, no. Jako ten program by měl být jako jednoduchý. Když už jsme to měli, tak jsme časem narazili na takový problémy, že některé přednášky třeba netrvají jako jenom 40 minut od 11 do 11.40, ale jsou tam také rozhovory, které trvají od 11.50 do 12.20. A my jsme to sice měli tak jako hezky připravený, že vidíte jeden hodinový blok jako ve viewportu na desktopu samozřejmě. Do mobilu se to moc nevejde. Ale když máte takovýhle talk, který přesahuje celou hodinu, tak už to potom moc nemaká. Takže můžete udělat to, že to rozdělíte na dvě části, část jedna a část dvě, ale zase by to vedlo na jeden detail. A nebo to prostě dáte jenom do toho prvního, do toho slotu od 11 hodin, ale potom zase to bude vypadat, že od 12 hodin tam nic není. Já jsem to zkoušel a lidem to bylo docela jedno. Oni to prostě pochopí. Je to spíš takový jako designový problém. Sorry, Šárko. No a stránka řečníci, nebo detail řečníka, detail přednášky. Je docela fajn vědět, o čem ty lidi budou mluvit. Musíte tam vypsat to téma. Vlastně ty data se dost jako duplujou s tím, jako co je v programu. A navíc tam máte nějaké linky na nějaké sociální sítě. Pak skvělou funkcionalitu přidat do mého programu. Která tam, myslím, nebyla implementovaná. Asi zase z časových důvodů. Bylo to taky jako hodně ohledání, zkoušení. Zkoušeli jsme nějaké velké fotky, velké podbarvené fotky. A obarvit to podle těch oborů na růžovo, na zelenou, na oranžovo. Potom nějaký další jako žlutý podle té barvy toho WebExpa. A když děláte takovouhle stránku, je dobrý si občas popřemýšlet o tom, jaký data potom budete mít k dispozici. Ne každý má hezkou high-resovou fotku, se kterou si potom můžete jako vyhrát a hezky si ji obarvit. A občas jako když mi Radek psal potom na Slacku, ty vole, co s tím mám jako dělat, jako, on nemá žádnou použitelnou fotku. No, nevím, jestli všichni měli fotku, myslím, že jo, pak se to nějak dalo. A to všechno, aby jsme to odevzdali, tak jsme si nastavili nějaký proces, jak si tu budeme práci předávat a schvalovat. Vždycky jsme se potkali jednou za týden, na začátku, kdy jsme si řekli, co vlastně budeme dělat, jaký jsou nějaký požadavky. Během toho týdne, to jsou ty čmárenice, tak jsme hledali nějaké řešení, testovali jsme, pak jsme zase designovali, pak jsme to zase testovali. Na konci jsme si ukázali, k čemu jsme vlastně došli. Bylo to fajn, ale občas je taky potřeba vyřešit nějaké problémy a nečekat jako týden, než se to
Když se jako potkáte a řeknete si, tak jsme tady vyřešili ten problém, jako když řezanec s vlastníčkou mají přednášku dohromady. Protože my jsme tak nějak za začátku, nebo když jsme to připravili, tak jsme zapomněli na to, že na jednom talku můžou vystupovat dva řečníci. A k tomu nám jako skvěle posloužily takovýhle screencasty. A v tom screencastu nahrajete ho za pár minut a můžete tam jako hezky vysvětlit, a jak jste k tomu došli, a jak to má fungovat. A pro toho klienta je to myslím taky jako docela dobrý, když k tomu má nějaký komentář, tak vám napíše čas. A všichni vědí, o čem chce mluvit. Není to takový ve variantě B, asi tak někde uprostřed, je takový prvek a ten se mi tam moc nelíbí. Když jsme se jako takhle potkávali a používali jsme jako Trello kartičky a Slack, tak si myslím, že tu naší spolupráci docela dost ovlivnilo to, že my jsme vlastně v TooFreshi připravovali jenom UX a UI a ten vývoj a kódování probíhalo jako na jiném místě. Když máte nějaký problém, tak je úplně nejjednodušší, když se prostě zvednete a za tím člověkem prostě dojdete a ten problém vyřešíte většinou během několika minut. Pokud je to nějaký jednoduchý problém, nějaký komplexnější problém, jako to funguje taky, ale trvá to díl. A prostě když můžete, tak si sedněte všichni dohromady, seďte u jednoho stolu. Sice to můžete trochu bochcat tím, že si budete psát po Slacku, ale ten Slack se dá taky docela dobře ignorovat a neodepisuje každý hnedka, že jo. A když máte jako web, tak je taky dobrý nezapomenout na offline. I když jako jsem vám měl říct, jako jak jsme dělali web, tak kromě toho webu, nebo ten uživatelský prožitek z té konference hodně ovlivňují ty věci, co jsou v offlineu. Takže připravit třeba takovýhle předěly, které se zobrazují před každou přednáškou. Potom navigace, aby vám lidi nebloudili po Lucerně. Potom takovýhle fajnový nálepky a plakáty, které taky můžou jako posunout. A program. I když je to jako webová konference, tak třeba ne každý jako rád používá ten web, tu mobilní verzi. On ten tištěný program má docela výhodu, že nečekáte na nějaký page load. Ale bacha zase, jak se to přehýbá, protože já jsem jako v pátek jsem koukal na spoustu lidí, kteří si otevřeli program a koukali na sobotu. Takže vlastně, když děláte web pro konferenci, tak by to, nebo někdy, mělo by to být hlavně jednoduchý a přehledný. A nebo udělejte nějaký bláznivý kreativní koncept, a na nikoho se nic neptejte, třeba něco jako Dropbox. A nezapomeňte taky, že je to o těch přednáškách, o těch řečnících a taky o těch party. No, to je všechno. Tak dík.